6 lidí, toho jsem dlouho nedělal, připravil jsem si popcorn a jdeme na hodnocení vašich kanálů. První kanál je tu Crazy Galgan a rovnou jdeme na jeho videa. Poslední video, tipy youtuberů, pojďme na to. Dneska to bude fakticky strašidelné, takže sledujte video až do konca. Čaute, já se mnou napojujeme trailer z dalšího skvělého videa. Okay. A dneska zavoláme Itomi a napíšeme mu o 3 ráno, aby som sa nepokadil, má tu za sebou aj svojho dalšího kamaráta. A ten se volá Maroš. Pozdrav, Maroš. Zdravím vás, já jsem Maroš. Kamarát mi povedal, že jak toto video zahrám dost dobře, tak mi dá konečně najest po několik týždňoch. Takže já se těším a pojďme teda začať. Takže, můj názor. ten typek umí strašně hodně ksichtů, to je výhoda, jo, to je plus. Nějak se v tom nevyznám a myslím si, že toho přehypovaného děláš nějak dlouho. Jo, takže bych to nějak upravil tu formu. A dobrá naražka na Fizzy Styla, ale jeho kamoši jsou taky přehypovaní. Sice jim drží tu zbraň u hlavy, ale jsou taky přehypovaní. A taky mě to štve, tam ten styl youtuberů, takže chápu, proč děláš typy youtuberů. Ok, ľudia, já tu už mám svůj mobil a jdem teda napísať zprávu Itovi, že ako se Trevor dneska má. Takže já mu píšem, takže ako jste se mali, pán It. Pošlať, tak uvidíme, čo mi na to napíše. Konečně kludný děk. No prostě nevím, no, měl jsem tam psát asi, jaký youtubeři to jsou, jo, jestli to je Kovy, nebo jestli to je Vláďa Videos, jako vůbec se v tom nevyznám, jo. Stál se za mě a čarodějník, tak pojďme na to. Čau ti galgeně, galganky, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme opět dalšího hru a tato hra se volá Shakes and Fidget. Je to sice trošku starší hra, ale viděl jsem, jako to hrajou jiní youtuberi a dokonce ma to ještě aj začalo bavit, tak proč nie, proč bychom si to nemohli vyzkoušet. Určitě, jak se vám tato hra bude páčit, tak podporte toto video lajkom a ideme na věc. OK, jsme v hře a vidíte, že... Máš tu kameru úplně u hlavy a bude lepší, když celkový záběr, když to je přes celou obrazovku nebo přes celý mobil, chápeme se, že to nebude tvoji hlava, ale bude to třeba, jak mám já, záběr třeba podsaď, anebo trošku jinak, ale ne, abys tam měl celou hlavu přes celou obrazovku, to nevypadá dobře. Vidíš tohle ten záběr, myslím. To je až moc prostě lezeš lidem do obýváku, jo, když se tě zapnou na televizi. A nechápu tady tvoji profilovku, proč je tam ta myš. A nechápu, za co dostanu tu buchtu. A nevím, jestli chci. Schválně zkusím, jo, odebírat. Nikdo nezvoní. Tak kdo mi nese tu buchtu? Nevím, takže dám odhlásit odběr. Je to pičovina prostě, jo. A není to vůbec vtipné. OK, dáme si ještě nějaký short. Uhádni svojho youtubera short. Video nájdeš na mém kanáli alebo v linku v komentároch. Já ty youtubery neznám, takže to je problém, ty nové. Takže se těžko uhádne, ale máš tam dobře ten text daný. On se mi líbí na tom short. Urobil jsem loopingový koláč, tak poslední, jo, kysucké pokrmy. Ne. Čau, ty galgeně, galgenky, počkej, ne kysucké, ale krysácké. Ty vole. Znovu dalšího videa a vítám vás při dalších krysáckých pokrmoch. Jako musím říct, že vařit si videa, jestli v tom budeš pokračovat, tak ty docela jedou. Přetočíme, jo, aby jsme nebyli vysvětlovaček furt. Olej tam ide, cukor, mlieko, vajcia a prášok do pečiva. Ten tam hneď prcnem. A teraz to ideme všetko zmiešať. Ak by sa vám v tom ceste tvorili hrudky, tak na to môžete použiť túto mixovačku. To je taký originálny názov, mixovačka. OK, zazvonil nám budík a to znamená, že ideme do našej polevy pridávať lupienky. Dobre, máme lupienky a ideme teda pridať. Lupienky sú tu. Takže sa presunieme na opäť ďalšiu časť miešania. OK,
úplně toto by stačilo, teraz stačí už iba vypnúť sporák a presunúť sa ďalej k cestu. OK, myslím, že už moje cesto je hotové a teraz sa poďme presunúť na... Furt říkáš přesunout. To nikoho nezajímá, jo? Zkus prostě to udělat nějaké rychlejší a neříkat furt přesunout, ale spíš říkat lidem, co přesně tvoříš. Toto by stačilo a moje hodnocení Crazy Galgana je 3 z 10. Strašně se mi líbí střih, ale ještě se mi nelíbí to, co vytváříš za videa, jo? Podle mě se lidáš. A máme tady Yukiho a jeho YouTube kanál. Líbí se mi taková bojovná profilovka a ten bojovný styl banneru, tak jsem zvědavý na to, co to budou za bojové hry. Hello, my name is Yuki a já vás vítám u další části naší Let's Play série ze hry Subnautica. Zrovna nám teda začíná noc, takže jsem nezačal úplně nějak extra dobře. Ale já se vám musím přiznat, dámy a pánové, já jsem tak trochu totiž retardovaný. Aha. A vy jste přišli o to, jak jsme scháněli různé věci, protože já už jsem tady tuhle epizodu jednou natáčel, ale z nějakého důvodu mi můj nahrávací program absolutně nezaregistroval obrazovku, mám z té epizody pouze zvuk, což absolutně nechápu proč, protože normálně jsem nahrával... Chtělo by to kratší, jo? Tohle z toho, tu omluvu kratší. Říct jenom, hrál jsem to i mimo stream, takže už mám nějaké věcičky nakoupené, nebo co se tam děje a budeme pokračovat dále. Ano, a už se vrhnu do toho streamu, jo. Neobkecovat tak hodně. Možná tady dát obrazovku, tady máš hodně místa z tvojí tváří. To by bylo super. Takže všechny vás tady vždycky spotřebujuší. Tak. No a teď. No a teď? Ještě, Je to super hlas, jo, takový uklidňující máš hlas, takže proč ne? A líbí se mi. A tady když vylezem. Že kecáš po celou hru, jo. Že tam prostě těm lidem nedáš pokoj a furt to komentuješ, což je skvělé. Jméno Yuki, to zní taky dobře. Možná bych to nedal úplně, nehrál úplně ten bojovný styl, jo. A dal tam normálně tvoji fotku, tady tvoji fotku, jak hraješ. A proč ne, že jo. A do každé náhledovky bych necpal tady tu masku, jo, bojovnou. Dáme tady Arena Revolution, co to je? A ten začátek, já nevím, co tady je vlastně. Instant Gaming, Play Smart, Pay Less. Co to je? Proč to tam je? To je nějaká reklama? To mě sere, to bych tam nedával. Hello, my name is Yuki a já vás vítám u takový menší jednohubečky. Po delší době opět videjko, já vím. Každopádně vítám vás tady u Arena Renovation First Job. Tahle hra je na Steamu. A je tu i čeština, která, když se podíváme trošku doprava, tak je taková ještě úplně ne zrovna dokonalá, ale... Ale co se dá dělat? Nicméně před... Tady se mi zdáš unavený takový, jo? Nevím. Malá mechanika v těch pozdějších fázích té hry až reálně vyjde. A to vlastně to, že... Vy reálně nejenom, že získáte peníze za tu zakázku, ale ještě takhle, když budete vyhazovat ten trash, tak získáte nějaký ty peníze navíc. Jo, jakože v pohodě, let's play, jako ne, není tam co zkazit. Jo. Asi. Není tam co vytknout takhle. Aby já se neplaylisty, pěkně to máš rozdělené. Líbí se mi to. Roztočené série, dokončené série, to máš pěkně udělané. Líbí se mi, že aspoň na těch nahledavkách to máš pěkně napsané part 1, part 2 a takhle, jo. To se mi líbí, ale jak se tady dívám na ty náhledovky, jo, tak nerozeznám, která hra je která, jo. Tak samozřejmě GTAčku všichni známe, ale jakože splývá to, jo. Nejlepší by to bylo nějak rozeznat, jo, něčím. Barevně, nebo jménem hry, nebo něčím aspoň, jo. A moje hodnocení na Yukiho je 4 z 10. Myslím si, že pokud tě to baví, tak to dál posouvej. A vy, co jste sledovali toto video, tak nezbláznil jsem se a ano, chci najít někoho na YouTube, kde bude kvalitní tvůrce a časem nám bude zpříjemňovat naše chvíle nudy.
tak se hlaste tvůrci a já na vás budu reagovat, budu hodnotit vaše kanály a vy se tak můžete zlepšovat. Tak zatím češť.